tu máme Buick Riviera s motorem 7,5 litru, 232 kW a 560 Nm. U zapalování je předstih ovlivněn úhlem sepnutí, to znamená, že jako první se řídíme úhel sepnutí, jako druhý se řídíme předstih, jako třetí se řídíme za tepla karburátor, tak aby jeho základní nastavení bylo správné. Takže se pojďte podívat, jak se taková věc dělá.